6. únor 2023. Datum, které se zapíše černě do dějin Turecka a Sýrie. V tento den, okolo 4. hodiny raní, bylo Turecko zasaženo zemětřesením o síle 7,8 stupně Richterovy škály. Následující záběry kolující po internetu vám přiblíží hrůzu z daného momentu a já upozorňuji, že mohou být znepokojující pro slabší povahy. Epicentrum zemětřesení se nacházelo 33 km od města Gaziantep. Celý otřes trval něco přes minutu a byl cítit na vzdálenost přesahující 1000 km. Později ve stejný den, okolo 1:30 místního času, oblast postihlo další zemětřesení. Tentokrát s epicentrem v blízkosti města Kahraman Maras o síle zhruba 7,6 stupně Richterovy škály. Aftershocky, neboli dotřesy, pokračovaly po dalších 6 hodin a dosahovaly síly 4 až 6,7. Na sílu zemětřesení ukazuje i fakt, že otřesy byly cítit i v okolních zemích jako Libanon nebo Kypr. Zprávy o otřesech chodily také z mnohem vzdálenějších míst, jako například Izrael nebo Řecko. Otřesy způsobily také menší vlnu tsunami, která zasáhla blízka pobřeží a která naštěstí podle posledních informací nezpůsobila žádné znatelné škody. Turecko se nachází na styku několika tektonických desek a v minulosti zažilo mnoho silných zemětřesení, čítající dohromady 100 000 obětí. Bohužel letošní zemětřesení se zařadí mezi ty z historicky nejsilnějších, a to jak z pohledu jeho síly, tak kvůli počtu obětí a destrukci, které sebou přineslo. Důvodem katastrofální situace je také vysoká koncentrace obyvatel v zasažených oblastech. Například v samotném tureckém městě Gaziantep žije okolo 1,8 milionu obyvatel a ostatní silně zasažená turecká města čítají okolo 300 000 obyvatel. Na syrské straně mezi zasaženými městy je například i metropole Aleppo nebo Lakatie, jedny z nejlidnatějších měst Sýrie. Z tohoto důvodu hovoříme o silné destrukci, kdy se i celé několikapatrové obytné budovy zřítily k zemi. Podle statistik přes 6 000 budov bylo kompletně zničeno. Podél turecko-syrské hranice, která je ovládána islamistickými rebely, se navíc nachází tisíce uprchlíků, kteří žijí v budovách s velmi špatnou statikou, a proto zprávy o situaci z tamních oblastí hovoří o katastrofální situaci. Do oblasti Turecka a Sýrie bylo zmobilizováno téměř 3 000 pracovníků ze 65 zemí a do míst bylo také vysláno mnoho materiální pomoci. Záchranné situace ale silně komplikuje počasí, jelikož v mnoha postižených oblastech se teploty pohybují pod bodem mrazu a patrací akce stěžuje sníh, který trosky zakrývá. Smutné statistiky ke dní 9. února hovoří o 12 tisících obětech. Každopádně číslo se očekává dále růst z důvodu, že pod sutinami se stále nachází uvězněny stovky lidí. Do postihnutých oblastí severní Sýrie kontrolované extremisty navíc mají záchranné složky problém se dostat a místní mají k dispozici pouze omezenou techniku. 100 000 lidí na internetu momentálně zasílají finanční podporu směrem k humanitárním organizacím, a já v popisku videa zanechám odkazy na několik stránek, kde i vy můžete pomoct udělat rozdíl a poskytnout finanční pomoc v jakékoliv výši.